Hezké ráno i od nás, je čtvrtek, nenechte se zmást tím, že jsem tu já, Tomáš tu není, místo něj je tady Hanička a ta vám poví, já to povím. I tento týden náš kolega Petr Říbal vyrazil pro tipy na víkend a tentokrát vyrazil do města Lednice. A mimo jiné bude řeč o slámovém a ledovém víně. Když Říbal vyrazí do Lednice, tak to je vždycky velký. Toto lítá. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz, agentury Czech Tourism. Jsme na jižní Moravě, konkrétně v Lednici, kde se už příští týden o víkendu bude konat speciální soutěž o to nejlepší ledové víno. Za Českou centrálu cestovního ruchu vedle mě Michaela Klovcová, dobré ráno. Dobré ráno. A po mé pravici, po vaší levici, taky vítěz loňského ročníku soutěže o to nejlepší ledové víno, pan Josef Valihrach. Dobré ráno. Taky přeji pěkný den. Já se vás zeptám. Příští víkend se tu koná velká slavnost. Pozvěte nás na ní. Co, kde, proč? Tak čtvrtý ročník mezinárodní soutěže ledových, slámových a ostatních sladkých vín s názvem Ice Wine du Monde se tady v prostorách lednicko-baltického areálu bude konat už po čtvrté. Soutěž má odbornou část a je určena vlastně pro odborné komise složené z degustátorů a je připraven opět i Open Air Festival pro širokou veřejnost. Ten se bude konat v prostorách anglického parku a přilehlého okolí během celé soboty a vlastně celé neděle. Nás vinaře zajímá zřejmě ta otevřená část Open Air. Na co se můžeme těšit? Tak připraveny jsou pro návštěvníky, určitě je to široký doprovodný program typu hudební vystoupení, vystoupí Hradišťan, Janek Ledecký bude mít koncert, cymbálová muzika, rock'n'roll je připravený, máme speciální program pro děti, budeme mít různé vědomostní soutěže, lidé se budou moci vlastně po degustacích zvětšnit v dobovém fotoateliéru. Máme připraveny speciální soutěže v laickém hodnocení těch samých vín, které vlastně bude hodnotit odborná porota, takže lidé mohou ochutnat vlastně ty samé vzorky a sami si laicky říct, který jim nejlépe chutná. Jasně, to je kultura. A co se týká vína, my tedy můžeme degustovat, ochutnávat a zároveň se zúčastnit i té soutěže? Určitě budou i v sobotu, i v neděli vlastně vybírání vítězové nebo losování vítězové tady toho laického hodnocení a pak je připravena ještě jedna velká vědomostní soutěž, která je určena vlastně celé rodině a z té se bude losovat hlavních 10 výher i v sobotu, i 10 výher v neděli a ty budou zahrnovat řízené degustace vín v salonu vín, máme připraveny nějaké vouchery do restaurací, víkendové pobyty a podobně. A dejme tomu, že mám přítelkyni, manželku, mám děcko a babička ho nemůže pohlídat. Může ho vzít sebou? Určitě. Pro děti máme připravené speciální divadelní vystoupení, které jsou jenom pro děti. Jsou tam různá pohybová studia. Právě i na dětského návštěvníka jsou zaměřené některé z těch vědomostních nebo zábavných soutěží. Takže určitě dětem jsme otevřeni, i když degustace vín samozřejmě jenom pro dospělé nad 18 let. No jasně, tak já děkuju moc. Vedle mě Josef Valihrach, vítěz soutěže o nejlepší slámové víno v loňském ročníku. Dobré ráno. Dobré ráno. Řekněte mi, jak se to tak stane, že vyhrajete soutěž o to nejlepší slámové a ledové víno? No, to si taky kolikrát říkám, protože se nám to podařilo vlastně už po druhé, vlastně za ty 3 roky, co ta soutěž je. A je to velice prestižní soutěž, protože tady hodnotí jak Francouzi, tak z Kanady hodnotitelé. Například hodnotil tam sklepmistr od hokejisty greckého. A tak prostě si říkám, jak je možné, že jsme porazili. On skončil 4., takže se moc velice si to vážím. No takže těžká odpověď, ale je pravdou, že Česká republika patří mezi opravdu pár zemí, kde se to ledové víno může dělat. Teď jsem byl nedávno na Mosele v Německu a tam ho dělají jednou třeba za 7 roků. Jo? Nám se to daří jednou, někdy třeba 3 roky po sobě, ale musím říct to, že vlastně ledové víno je taková třešnička na dortu mezi víny a já aspoň osobně to dělám opravdu, když ten ročník a to je. To už máme zkušené. Podle zákona je to tuším, myslím, -7 musí být na vinici stupňů, ale vím, že prostě po těch letech, že -10 je lepší a když je 2 dny mrzne, takže ty vína jsou potom kvalitnější. Už jste to trošku nakousl, říkal jste -10, -7. Vyhrál jste tu soutěž o to nejlepší ledové slámové víno už 2krát. Máte nějaký speciální recept, nějaký kumšt? V čem to je?
No, to je těžká otázka, protože se mi ptají, co se nám podařilo, ale nechci to říkat, abych se chlubil, ale podařilo se nám vyhrát vlastně před půl rokem světovou soutěž Chardonnay du Monde ve Francii, což je nejstarší soutěž jedné od Rudy. A tak se mě to ptají, já to neumím odpovědět, no musí být, nebo tak asi, no, je to podpora celé rodiny, vinohrady, nebo prostě vinohrady dělá bratr, celá rodina se stará, dětská, když byly malé, tak prostě nám pomáhali, no a něco musí být. Asi zhora dano. Kdybyste měl to vaše slámové víno ještě v krátkosti představit? No, je to ledové víno, a to nevadí, protože ta soutěž je na slámové, na ledové. Tohle má zrovna ročník 2005. Můžu říct, třeba někomu se zdá, že je to starší víno, ale u těch ledových vín to vůbec nevadí. A naopak, prostě, když jsou dobře uchovávána, tak získávají na kvalitě. Tak já jsem říkal, že v Německu jsem 15-leté víno, tam pí ledové nádhera. Já děkuji moc, přeju hodně štěstí v dalším ročníku. Já se jdu procházet po vinohradech, načerpat tu atmosféru Jižní Moravy a vracím slovo k vám do Prahy do snídaně s Novou. Ahoj. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism.